Léto přišlo a léto zase odešlo a k tomu začala škola. A k tomu jsem 2 měsíce nevydal video. Já vím, mohl jsem natočit teda víc videí, ale napadlo mi, že bych mohl udělat video o tom, co se mi všechno... Jo, bez máte. Jako první bych začal mým novým morčatem. A jo, tohle má začátku byl kluk a máme už holku, takže můžete hádat, co se stalo na konci prázdnin. No ale jinak takhle vypadá, jmenuje se Stefan a jo, to je tak všechno, no, jdeme dál. No a další, o čem tady chci mluvit, tak je můj další potkán, jo, Ozzy. A je to náš úplně první kluk, jo, to je hodně zajímavý to. No ale jinak, co se mohli i typovat, co asi udělal s těma holkama. Za prvý, nechal mě na pokoji, za druhý, no ale dobře, asi víme, co se teda asi stalo, no to je jasný, asi co je to. No a to je všechno, jdeme radši dál. A jako další tady máme vlastně, kde se nám narodili naše malinký potkánky a jo, jednoho se dokonce odnesli. Jo, jmenuje se Šipka a to je od černobílý, co tady můžete vidět a ještě jsme měli tady Píče, jak můžete vidět. Tam měla taky jména, ale měla jich o jeden míň, takže jo, to trochu zajímavý jako vidět jako 16 miminek, jak se prostě valí na sobě, ale jo, koukám. Ale jo, tak můžete vidět, tak to vlastně se vypadalo potom. Takhle potom nám teďkom vyrostlo, takhle, nebo jako, jak bych to řekl, prostě jeden ten potkán, tak nám vyrostlo takhle, jako, už je trochu větší, ale není to zase jako největší banger. No, jdeme dál. No a jako předposlední věc, co tady mám, tak je jedna věc, co jsem nikdy neměl a jako myslel jsem si taky, že to nikdy být nebudu. Ptáčka. Byly prostě korelům, prostě to je asi nejvíc jako uncommon prostě pavoušek, prostě co jde, prostě to je nejvíc basic, prostě to je. A jo, jmenuje se Elvis. Vůbec jsem se nedal inspirace od nikoho. No, ne, vůbec, no, ale jinak takhle byl, když ještě mi poraněný křídlo, nebo letěl do chlapky. Ale jinak, jo, takhle jsem tady chovat dneska. Bude na pekáč. A jako poslední úplně věc, co tady se mi stalo, no, to bylo později, po létu, jo, to když začala škola, ale narodili se nám malinký morčátka, což je hodně cool věc, prostě je zajímavý, jak jsou barevný, reálně. Jsou 3 a reálně dáme na prodej jenom toho šedivýho, to je jediná, která nám vlastně zůstane. Oba dva to jsou kluci a jedna je holka, teda 2 jsou kluci a jedna je holka. A to je právě tady to je ta holka a tady to jsou ty 2 kluci. No a nevím, co k tomu ještě říct, protože jako tohle jsou jako fakt totální nuance, pamatuju si, že jsem přišel prostě ze školy, jo, vyčerpaný úplně, protože ty vlastně, no, prostě by měl debilní den, no, prostě a potom jsem prostě viděl ty malinký nuance, jak se tam válil po sobě. Wait, si myslíš, že tohle je konec? Jasně, tady máš reálně doslovný konec, reálně. No, to není tak jednoduchý. Já jsem ještě neřekl, to jsem ještě chtěl říct na konci. Psych! Nic jsem říct nechtěl. Čus!